teď jsme na půdě, ze které za chodičku, doufám za pár měsíců, bude dětský pokoj do budoucna. Takže je to velikánská místnost, ještě tady takhle za rohem je právě ta šatna, to se tady dozdí, je tady škaredý komín, to se musí všechno prostě spravit, udělají si tady 4 střešní okna, a vlastně 2 tady a 2 na druhé straně a to je všechno. Dneska malujeme, už dělám druhou vrstvu, tady už zamaluju tu poslední část. Ta první vrstva byla tmavší, mně se ta tmavá teda líbila, ale já se snažím držet fakt jako těch světlejších barev, aby to nebylo o hodně tmavý. Tahle místnost je sice světlá, ale pořád beru v potaz to, že tady ještě bude šedivý koberec, takže to nebude tak světlý ta podlaha. A samozřejmě tady budou potom dveře, takže z téhle strany vůbec světlo nepůjde, takže se snažím tak nějak držet pořád těch světlejších tónů. Jinak tohle je Primalex odtín S4020/B30G, ale já jsem do toho ještě přidala teda tu bílou, protože ta tmavší jako byla krásná, ale já jsem se bála toho, že to bude hodně tmavý, až tady bude potom ta šíva. Co lížeš, kuky? Že tady potom bude ten šedivý koberec, tak jsem se bála, že prostě to bude moc tmavý, tak jsem to ještě trošku zesvětlila. Tak uvidíme. A tady na téhle stěně bych chtěla tapetu nebo na týhle, to se ještě musím potom rozhodnout na jedné z těch stěn. Tak, jdu zamalovat tu poslední část. Neboj. Neboj. Ty se bojíš. Běž. Běž. Hop, běž. Hop, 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 hop. Hop, hop. Kluci, jděte. Ukažte jí to. No, honem. My jsme rozložili koberec. Ty máš radost koberce. A je úplně boží. Já jsem se bála, že bude tmavej, ale super. Peňo, ty se bálíš. Tady bude vstup výjimečně, za odměnu. Co to je tady? Ježiš, to je super. Tady ten prým, a tady už se mi líbí. A ona sem nechtěla jít, ona prostě stála dole a nechtěla sem jít. Teď se tě lekl. No, tak to se říznete a myslím, že jsme to trefili jako dobře. Ještě jsme dali, my jsme ten koberec nechali rovnou i nařezat. Byl tam nějaký poplatek za to, ale já jsem za to ráda, protože jako nemusíte se teďka s tom drbat nějakou velkou rolí. Fuj, Beníčku, neolizuj mě. A nechali jsme si na každou stranu vždycky tak přibližně 5 cm dát navíc samozřejmě. Kdyby náhodou jsme to blbě změřili, jsou tady křivý zdi, takže... Nám chybí domalovat. Je. Ale uvědomuji si, jak to tady vypadalo? Půda, no. A jak to tady vypadalo? Já jsem se teďka na to dívala, no. Já jsem teďka se dívala na house tour. A to není možné, tady byla prostě půda, tady byla zeď takhle, to bylo o dost menší ten pokoj, tady nebyly žádný okna, nic, tady prostě byla půda, no. Jako je fakt, že vždycky, když jsi došla a řekla, já bych to chtěla takhle, já bych to líbilo takhle, jako já jsem tomu nevěřil, že to tak dopadne. To budeme dělat ještě 60 let, když to, teď máme koberec. To je už, bylo to být hotový před 2 měsícema. Náhodou, na stavbu ještě furt máme docela dobrý zkus. Furt máme zkus třeba roupa. Pána, dělám všechno bez plánu. Ne. Já to mám naplánovaný. Mhm. Ale víš, že žádný plán nepřišel první kontakt. Ne, to je zajímavé, že jsi teda o ten plán se mnou nepodělil. Protože ty mě vždycky změníš, já to mám vymyšlený a vždycky přijde, no musíme jít tak, a já to tak celý rozhávám. Já mám jiná, když si počkej, to tak nějaký vyžívám. On zvířil na sluníčku. Jde těžký, já to nemůžu. Co? Tada!
Tomášek dneska položil koberec. Myslím si, že vám nic nenatáčel, protože asi myslím, že na to neměl čas, ale položený koberec, ještě se to musí zalištovat, takže to se teď neřeší. Zítra se budou montovat radiátory, ale ložnice je teda v takovémhle stavu. Dali jsme se sem. Matraci, postel asi zatím stěhovat nebudeme, protože my postel sice máme, ale už máme x let a říkali jsme si, že asi si prostě koupíme novou, ale uvidíme kdy, jak, a já jsem zatím žádnou hezkou neviděla. Zatím jsem našla jenom hezký jídelní stůl, takže že budeme spát na jídelním stole. Já jsem teďka složila tady ten stoleček z Jisku, jste je viděli, když jsem je nakupovala, vám jsem tam někam ty nákupy. Dala jsem si sem solnou lampičku, protože jsem dovezla jednu takovou krabici s nějakýma dekoracema, tak jsem to rovnou tam dala. Tady mám druhou komodu. Tady to jsem nějak vytáhla, vytřela jsem tady, zde to měl pro další várku věcí na stěhování, takže nevím, kdy vůbec přijede. Ale já jsem zatím vytřela, už je to takový suchý. Tak, update o ložnici. Tak, ložnice vypadá aktuálně takhle. My jsme teďka dovezli postel naši. Ještě si sem dáme tu naši černou, protože nevím jak vám, ale mi se ten tmavý nábytek líbí. Nějak se mi to prostě, všichni teď jedou v bílé. Mně se samozřejmě bílá líbí taky, protože je taková čistá a vlastně se to hodí ke všemu. Ale ta černá je taková elegantní, nevím, líbí se mi to, takže zatím prostě necháme takhle. Takže komodky tady máme, teď si stavíme naši postýlku. No a uvidíme, ještě vidíte, že to je takový nedodělaný. Takže zatím takhle, až budeme mít sestavenou postel a bude to nějak takový ještě víc obyvatelnější a dodělanější, tak vám natočím nějaký update zase. Tak, kdo si může dovolit večeřet v posteli? Jenom my. A kdo si může při rekonstrukci a stěhování dovolit tři chody? Jenom my. Tomášek je šikovnej, ten skládá tady takhle postel. Jde ti to? Ty jsi to zvládnu mláčku sama, vždycky si ode mě potřeba pomoc, abych ti to podřela. Ty nějak jako se vyvíjíš. No. Máš brutálně černý záda, ale nevadí. No asi, takže jsi to dělal asi tak poměrně. Po 50. Tak, teď si představte můj výraz a naše emoce, když Tomášek rozložil postel, přestěhoval postel, přivezl postel, složil postel a ta madračka na tu postel nesedí. A my jsme tu madračku šoupli na tu postel, jsme ji tam posunuli, že jako dáme do toho, vám to ukážu, do toho, jakože to do toho zapadne a ona tam jaksi nezapadla a je o nějakých 20 cm větší. Protože já jsem zapomněla na to, že máme postel 160, nebo jsme měli, a madračka, že 180. Já jsem prostě vzala tu největší madračku, mně to prostě nedošlo asi. A taky jsme přemýšleli nad tím, že si postel koupíme úplně novou, takže třeba to chvilku na té madračce vydržíme. No a takže si představte naše výrazy, když ta madračka na to neseděla, teď prostě, já jsem začala, co jsem začala ty přemýšlet? Jak to srovnat? Nenapadlo ti jako, že bude muset třeba vyměnit tu madračku, nebo ne. Fakt jako tu postel rozložit, vyhodit a koupit novou postel? My jsme to vyřešili tak, že jsme tam pod to dali polystyren, takže jsme to vyplnili těch 10 cm polystyrenem a tu madračku jsme dali na to, což jako je skvělý, protože ta postel je vyšší, ale nevím, jak se nám na tom bude spat, tak to asi uvidíme, no. Taková provizorka, no. No to ne, no. A vypadá to hezky, vypadá to krásně. Ještě teda přesto já nemám povlečení na tu madračku, takže přesto dáme zatím nějakou tady tu třeba tu bílou deku mini, ta je asi myslím, že největší, tak přesto dáme. A máme na 180, a s tím úplně nejsem jistá, jako. Takový to velký bílý. Jako povlečení, jo, ale prostě radlo. Prostě radlo. Jo, tak, no, tak to třeba ještě najdem, tak uvidíme. Tak jo, no a tohle by bylo teda zase update. A já jdu teďka udělat teda odměnu tady pro pána. O 5 minut později, jo, Tomášek úplně sám povlíkl všechno, prostě pan dokonalý. Jo, pan sám, kdyby to byla nějaká, ne? Tak jako chlapi asi úplně, jako já jsem šla udělat tohle dolů a mě teda nenapadlo, že to tady zatím nachystáš, jako. Fakt ne? Já jsem viděl, že to prostě radlo je, víš. Jo a našel ho, jo? Jo, teď mě to ani nedošlo. Kral je malý. On sponoval. Dobrá. Hm? Jaká je? Tohle je vanilková a tohle je ta tvoje jahutka. Dnešním dnem považuji ložnici za jakž takž dokončenou. My tady už 14 dní bydlíme, takže už to máme tak nějak zabydlený. Samozřejmě, já jsem to neříkala teda i v předchozím videu, ale tyhle videa berte i trošku s rezervou. My tady fakt jsme 14 dní, vedle to ještě vůbec není dodělaný. Tady to vypadá tak, že tady vůbec nemáme schody a je tady samozřejmě bordel a prach. My jsme si udělali hlavně tady takhle tu jednu místnost a vedle koupelnu. Koupelnu už jste mohli vidět, takže tady vám dám někam odkaz. Hodně věcí z toho, co tady teď je, tady potom nebude. A jak říkám,
vedlejší místnosti vůbec nejsou hotový a tohle právě bude ve vedlejší místnosti a místo toho tady budu mít toaletní stolek. Jak jsem říkala, postavili bychom chtěli novou, to samé platí tady o těch skříních, ale musím říct, že kombinace té tmavě hnědé nebo až tak jako do černa s tou takhle tyrkysovou zdí, ta vypadá moc pěkně a mně se to líbí. Nevím, jak vám všude teďka vidíte takhle ten bílej nábytek dřevěný, já jsem do toho zamilovaná, je to takový nadčasový, ale ta černá mi připadá taková šmrcovní, fakt jako pěkná, tak mi schválně napište dolů do komentářů, co si o tom myslíte. Jinak tady ty stolečky, které teďka máme zase improvizovaný, takhle vedle postele jsou oba dva stejný, jsou z disku. Já se vám teda pokusím dolů do infoboxu vypsat všechny ty věci, co tady tak nějak vidíte. Ale tohle je z Pepka. Ale tady ty stolečky jsou z disku a tady potom nebudou. To budu mít potom v pracovně, v obyváku, takže to je improvizovaný. Takže viděli jste naši ložnici, určitě mi do komentářů napište, co na ní říkáte, co říkáte na ten tmavý nábytek, jak se vám líbí. My jsme sem teda zvolili koberec i v rámci úspor, i v rámci toho, že tady není topení v podlaze, ale je takhle na zdech. A mně to připadlo jako úžasný nápad, jak ušetřit takový penízky dole, protože ten vinyl je docela drahá záležitost. Do celého patra ten dům není malý, jedno patro má nějakých, teď nechci kecat, 70 nebo 80 metrů čtverečních a máme patra 3. Takže to není úplně malý prostor, takže jsme se zvolili takhle ten koberec a jsem nadšená z toho, že je takovej jakoby dvojbarevnej, to asi můžete vidět, někomu to vadí, někomu ne, mě to baví i takhle předělávat tmavý na světlý, on je takovej stříbrnej, bych řekla, ale ještě jak vidíte taky, to nemáme zalištovaný, takže fakt jako je tady spousta věcí, které se ještě musí dodělat. Určitě sem chceme dát i nějaký fotky, nemáme tady vlastně ani dveře. No a poslední video, které vás brzo čeká, tak to bude kuchyň. Já doufám, že tohle video vydám a třeba za 14 dnů by mohla být kuchyň. Takže se můžete těšit, mějte se krásně a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!